Dáte si kávu? Ne, děkuji. Snažím se drogám vyhýbat. Ale kofein přece není žádná droga. Je to velice nebezpečná a návyková látka. Aha. A co ta vaše látka? Ha? Kokain? Ano. Naprosto nezbytný pro dokonalou funkci mozku. Jak jinak si myslíte, že bych vyřešil všechny ty záludné případy? Pukne vám srdce. O to je zde opium, sklidní mysl i tělo. Takovou zátěž nemůže žádný organismus dlouhodobě vydržet. Jednou budou všechny tyto látky postaveny mimo zákon. Jo? A co nabídnete lidem místo nich? Pokrok! Nepřeceňujte pokrok, doktore. Třeba takový automobil. Co je automobil vedle pořádné dávky morfia? A to je pravda. Tak vidíte.